Já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání, šance byly na obou dvou stranách, ale my jsme v závěru naprosto nesmyslným hloupým faulem dali přesilovku domácím, kterou využili. Dneska v podstatě 3 góly v oslabení jsme dostali a to si myslím, že bylo rozhodující pro výsledek. Já si myslím, že jsme měli dobrý vstup do utkání, vedli jsme 2-0, tam potom ke konci první třetiny jsme dostali 2 takový celkem smolný góly a to nás trošku vyvedlo z tempa. Brno se pak dostalo do vedení a mám radost toho, jak jsme na to zareagovali, kdy potom po dvou zase jednom odrazu a jednom po špatný rozehrávce Lendna jsme znova zabojovali a to, jak nás držel Lendn, tak dneska ten tým mu to vrátil a urvali jsme vítězství.